Já to možná doplním zase inspirací od jedné naší investorky, protože když jsme si povídali, tak mě velmi zaujal ten jejich životní příběh, respektive jejich rodiny a to, jakým způsobem ovlivnilo její přístup k majetku. Jedná se o rodinu, která ve 48. přišla o veškerý majetek. Dopadlo to v nové éře dobře, protože v rámci restituce jim byl vrácen dominantně nemovitý majetek, ale velmi si uvědomuje tu historickou rodinnou zkušenost a pro ochranu toho jejich majetku se rozhodla, že část toho svého bohatství právě přenese do Švýcarska. No, principiálně pro tu ochranu je víceméně jedno, jestli to je Švýcarsko, Británie, Spojené státy americké a tak dále. Ale to Švýcarsko pořád můžeme brát za nejbezpečnější místo pro uložení majetku. A jak jsme se bavili už předtím, dlouhodobá zkušenost švýcarských bank se správou velkého majetku. Tohle všechno se nabízí. Proto i pro ní, pro tuhle konkrétní investorku, byl ten příběh otevření investičního účtu ve švýcarské bance ten velmi zajímavý, protože si cítí bezpečněji a ví, že o ten její majetek je dobře ochráněn už jenom tím, že ho alokuje do jiného ekonomického prostředí, do jiné země, do jiného legislativního prostředí. A Pavle, bych ještě navázal možná ještě jeden dotaz nebo jednu informaci, kterou jsem hodně vnímal od taky naší jedné investorky, tak ta zase má obavu, že by se zhoršila politická situace v České republice. Že by opravdu se vrátil prostě rok 89 a dál a že by se sem vlastně, že by se začalo vládnout a možná potenciálně zabavovat majetek a jak by to ohrozilo majetek ve Švýcarsku. A což byl velmi složitý dotaz, samozřejmě na začátku jsme na to neuměli úplně reagovat, protože tohle musíme vždycky ověřit v té dané bance, tak jsme zadali dotaz na privátního bankéře a ten nám to zjistil, že opravdu je to tak, že ta banka vlastně ten majetek nesmí vydat, protože je soukromý a takže samozřejmě oni reportují vlastně jako informace finančnímu úřadu, ale kdyby přišel požadavek, že se ten majetek jako zestátní, tak oni ho nevydají a tím pádem jsou ty peníze v bezpečí. To je to zásadní, co ta investorka chtěla slyšet, slyšela, vlastně uklidnila se a je ráda, že v tom Švýcarsku